Tady bych doporučil stát osmičku na papírku, Mosina, Dragunova, SVD, nemáte, všichni jenom tyhle dvě zbraně. Prostřední stůl nebo poslední stůl. Tak kde je volno, tak si dejte. Tak, do servisní ruky zásobník. Ten zásobník, tu ruku pořádně, za tu uku pořádně. Ne, tou dostřeleckou rukou za ruky. Palec přes, tak. Teď tou servisní ruku chytnete zásobník za zobáček, zaklesnete, rozsvaknete. Perfekt. Zbraň zapřete pevně do ramene. 12. 12, nejí prejte. On rozdával uzinu, máme uzinu pistol. On rozdával devítkou uzinu. Aby ňuma. Tak. Servisní rukou zásobník a střeleckou tak. Zaklesnete, odsvaknete, napáhnete a můžete střílet. Výborný. To je ono, perfektní. Opcion, výborný, zase si vezmu. Ten velký bastový zásobník. To je 11. Tak, jo. Tady někdo měl. Ale rak vyprejí. Co to je, vole?